Nacházíme se na stanovišti číslo 11. Jsme u Carp týmu. CT Krokodýl tým. CT Krokodýl tým. Optám se, proč krokodýl? Krokodýl, no, tak se nám takový krokodýlek líbil a máme rybářský potřeby nějaký, který se tak měnil, takže vlastně podle obchodu tak máte vlastně název týmu. No tak když už se o tom bavíme, tak to využij, kde ten obchod je, že jo? Ten obchod je na Dobříši, na náměstí naproti Kulturáku. Dobříš? Dobříš, ano. A Dobříš se nachází kde, prosím? Dobříš je asi takový 15-20 km od Příbramy, to je okresní město. Od Příbramy někde. Takže jste přijeli asi, taky předpokládám, odsud někde? Přijeli jsme tam odsud, nějaký 2,5 hodiny cesty, no, takže jsme vyráželi docela zavčasu, aby jsme tady byli. Jasně. Já vás poprosil o představení jakoby osobní jméno. Tak já se jmenuji Radek Havelka a jsem kolega tadyhle. Takže taky si přijel od té Příbramy. Přijel jsem taky. A kolega? Já se jmenuji Radek Píša, bydlíme ve stejné vesnici a ještě jeden kolega, který měl přijet s náma, tak v podstatě nemohl přijet, což nás mrzí a už se začátku jsme viděli, že to bude těžké tyhle závody absolvovat ve dvou, ale zatím se dá říct, že tady pracujeme aktivně a v podstatě aspoň jeden vždycky chytá. No. Jasně. Snažíme se je ve dvou. Já se ptám teďka toho Radka, na pravé straně nějaká závodní historie? Závodní historie? Po závodech nebo? Ale začali jsme ze zvědavosti tady tenkrát, když si pořádal Rybáček ligu, tak si měl volný jedno místo nebo dvě, jak jsme se přihlásili a moc se nám to líbilo právě, tak jsme se přihlásili na jaře hned na CDBčko, no a to nás chytlo a teď jsme byli letos znova na CDBčku a teď jsme tady už po čtvrtý jako na dešní. No. Jasně, nějaký úspěchy závodů, povedlo se něco? Závodní úspěchy, no, asi největší úspěch je, kam těch závodů menších, některých byly tady těch větších, bylo 4-5 a povedlo se nám na tom CDB Cupu 2011, který byl vlastně před 14 dněma, tak jsme skončili 5. No, z 27, což jsem myslel, že je pěkný výsledek. Optám se, s místem, s vylosovaným jste spokojení, nebo nejste spokojení? Chtěli jste být někde jinde, nebo chtěli jste být tady? Tak každý říkal, že to je forehont a forehonty chytají, no. Já bych řekl, že do tohohle počasí, když už jsme se měli, tak jsme věděli, že asi do čtvrtka nebo do pátka některý internetový servery až do soboty hlásili takovýhle počasí, vítr východní, takže jsme tomu moc nenahrávali, no. Spíš jsme si říkali, že ten druhý forehont byl lepší asi vylosovaný. No, takže jste chtěli spíš tu mělčinu. No taky, to chtěl každý asi, vy. Ale zase dalo se předpokládat, že ta ryba pojede do tření, takže zase na tuhle dobu to zase nejhorší místo teďko není, si myslím, no. Jestli přijete bouřka, tak myslím, že to bude dobrý. Slyšel jsem od hlavního rozhodčího, že se vám povedl ráno nějaký pěkný kapřík. Kdo ho chytl nebo? Kolega. Jo, chytil jsem ho já. Co to bylo za rybu? Krásný šupináč, no. 17 kg, neměřili jsme ho teda, ale krásná ryba, no. Šupík teda, jo? Šupík, pěkný. A se kolik ráno? Chytli jsme ho asi mezi 8 a 9, nějak takhle jsme ho chytli. Ještě se optám tady Radka, když máme jakoby nástrahy, bojlí, peleta, plovoucí nástrahy, co vám funguje nejlíp? Tak my jsme začali klasiku na dno, nešli jsme ani do malých kuliček, pak jsme to zkoušeli přes den zjemňovat, dávali jsme malé kuličky, nakonec jsme skončili u dost malých kuliček a tak neutrálně vyvážená nástraha, no. To znamená, takže jako něco jako panák nebo fakt ani ne jako, panáček, že... ani ne na zem, no, takový povalující se. Něco mezi. A ta 17 vzala co rady? Ta vzala malou okrajenou kuličku nadlehčenou půlkou plovoučky ještě. Takže jste fakt jakože zjemňovali, tak. ať se to tam tak nějak plápolá, no. Dobrý kluci, no já vám teda popřeju, ať se to počas trošku změní, i když tu rybu už tam máte, že jo? To jsme asi viděli. Nejdřív musíme počkat, až si to užijou. Ať se vám teda daří, když to zachytáte, děkujem. Jo, díky. Díky.